za suši. Prosím vás, jaký nejdražší suši jste v životě měla? No takhle, když jdeme se dvěma syny a s přítelkyní toho staršího syna, tak když si objednáme, tak na nás koukají, kolik chceme hůlek, jestli jich třeba osmery ty hůlky, ano. A my jsme jenom čtyři. Takže tak třeba za 3,5 tisíce. To je dost, si myslím, na oběd. Takže to děláme málo. Když tam máte i toho přítele, že jo? Ne, přítel, jo, ne, říkám dva. Ne, to já tak ukazuju, jenom to je taková imaginace. To až budete učit, tak gesta rukou, až budete učit, tak můžete poukázat na mě, že dělám nevhodně. Já už učím. Ne, takže ne, to je, jako, že to si dovolím jednou za čas, protože to je strašně drahá věc, ale ušetřím si na to. Takže takhle z tohohle pohledu jsem šetřivá, abych mohla ty děti vzít na to suši. A to se zdá, že vás ty děti zatím přišly levně. Tak oni to mají po mně, taky jsou šetřiví chlapci. A nespůsobili vám žádnou finanční ztrátu? Ne, nebo ne, nic, katastrofu zatím nějakou? Ne. Tak ale oni je máte v takovém rozvrstvení širším. 22-11. Ty starší už tam to nehrozí, no tak u toho mladší až doroste. No ne, ale to je jedno. Tak ono, na druhou stranu, ona ta televize se taky vyvíjí, to jste si všimla, ne? To jsem si všimla. A ono to má taky nějaký svůj vývoj i ten způsob toho moderování a komentování a všeho. Druhá pravda je, že on nikdy není prorokem. No vy evidentně jste. Já jo, říkám, nikdo tak mluvím k vám a k ostatním, ale myslím si, že to je neodhadnutelný a je možný, že Okamura by byl výborný moderátor. Ale já si myslím, že by byl. On má tu televizi rád. On když přijde do studia, tak si to tam hrozně užívá, fotí si to tam a je hrozně milý a příjemný. Až když zapnou ty kamery, tak to začne. No tak, protože on musí být jaksi politicky ready, takzvaně. Ale to teda dělají všichni, že jsou strašně milí předtím. No to je ta politika. No. A potom, když zapne ta kamera, tak je to, se stane něco, nevím co. To je ta politika. No dobře, ale tak nějakou specializaci si chystáte, nebo vám je to tak jedno, třeba pokud jde o ty rozhovory? Je něco, co kromě toho, že si jistě ráda popovídáte případně o suši, ale ještě něco jiného? Nějakýho suši mástra bych si mohla pozvat. To je ne, ale jestli je něco, co máte, tak vy jste byla nějaká sportovkyně, že jste dělala judo, nebo já jsem dělala judo, ano. To je divný u ženský, ale... Já jsem dělala úplně všechny sporty, protože moji rodiče chtěli, abychom se sestrou uměli úplně všechno. Takže já jsem začala baletem, pak jsem dělala judo, potom jsem hrála basket, volejbal, prostě všechno, co šlo v Litoměřicích. A v tom judu jsem byla, ještě jsem chodila na trampolínu. A v tom judu jsem byla fakt dobrá. Ve váze do 33 kg jsem byla třetí v turnaji naději ČSR a mojí největší soupeřkou byla Michaela Wernerová, což je jediná naše judistka, která byla na olympiádě. Se nás v soutěži do 33 kilo. Já jsem vůbec nesoutěžil. A druhá věc je, já byl dobrý na kruzích, než jsem se z nich utrhl, spadl jsem dolů a tak dále. Ale ne, ale tak vy jste dělala všechny sporty a třeba judo je takový, ne, že by to ženy nedělali, dělají to, ale je to takový trošku nezvyklý, no, protože... Ale hodí se to. No to mě napadlo, jestli jste si to nedělala jako takovou předpartnerskou přípravu. Já si myslím, že rodiče byli opravdu prozíraví, protože mně se to hodí. Když totiž umíte pořádně držení, tak se vám nikdo nevyvlíkne. No, ale mě byste já bych nechytla, vám to, takže já bych vám by to nebylo ukázal, žádný držení. Co? Nic. Chcete to zkusit, jo? Vy jste koukala. Vy máte moc, vy máte... Jsem nepolapitelná. Jsme si museli tady lehnout na zem. To držení je v leže. Já vím, ale to je to, že vy umíte výborně držet někoho, kdo leží. Tak říkáte, tady si lehněte tak... a já už si vás čapnu, já nikdy neležím. Nejdřív bych vás musela dostat na zem, to je pravda, no. Ale to taky umím. I když teda s tou vaší váhou už by to bylo těžký, protože... Jaký zvák, ke mně byste, se vůbec nepřiblížila. Aha, proč? No byste dostala nečekaný údery úplně. Vy bijete ženský. No, když bychom hráli judo, no, tak počkejte, by... Judo se nehraje. Judo se nehraje a v judu se teda nemlátějí ty lidi. No nemlátějí a vy máte držení a já mám ochranu před držením. Porno. Ale já se nenechám chytit. Dobře, úplně. Tak jo. No a držení, jako držení je nuda hlavně. No takhle. Jak kdy, jak s kým? No ne, myslím judistický. To se nedá srovnávat. Taky mluvím o judistickém. Ne, ale to se nedá srovnávat s jakýmkoliv jiným. Druhá věc je, tak je to škoda, na druhou stranu jste mohla dneska dělat to MMA nebo co, že jo, tyhle, ty v té kleci.
To by bylo docela pěkný. Dneska Vitovská v kleci divoká, prostě útočí. To byste byla hvězda. Tak já jsem měla takovou klec v té televizi v podstatě, no to studio. Tak to byla taková moje bitka. A vy nemáte ráda zábavu? Mám. Tak dělejte zábavní rozhovory. Ale mně to někdy připadá, já dělám zábavní rozhovory, no jasně, já to mám někdy. Aha. Tak jste se nedíval, vy se nedíváte. Tak nedíváte, tak vidíte, když se nedíváte, tak nemůžete vědět, že nejsou zábavní, protože... Ne, já se dívám, ale ne na rozhovory. Tak nemůžete vědět, že nejsou zábavný, ne snad. No tak nechtějte, abych se na to podíval. No podívejte se, já... Protože bych vám ještě mohl zavolat, tak jsem se díval a zábavný to není. Já bych vám tak 2-3 dokázala doporučit, který byly opravdu zábavný. Vy mě chcete doporučit? A vaše rozhovory, které byly zábavný? No jasně. No tak řekněte 2 typy, já se na to podívám, když tak já vám brknu. Třeba s europoslankyní Gregorovou, jo. Ten myslím, že byl docela zábavný. Protože... V čem? Jako byla legranda, jo? No, tak si to pusté, pak mi zavoláte, jo? To bych si mohl pustit hned, ale bojím se, že to bude taková... Není to taková politická legrace? Jako? Ne, vůbec ne. Ne? A kdo byl ten druhý? Gregorová je takový divný, no. No tak Andrej Babiš, ten byl zábavný. Jste měla vy? Přišel jednou před 5 lety a víckrát už nepřišel. Tady byl 2x. Já vím a přines vám salám. No, přines mi salám, ale to byl zábavný. No. No pro vás ne, no já se podívám na ty vaše řeči, no schválně, uvidíme, jak ale to bude. Říkám, ta Gregorová, co ona je? Europoslankyně, pirátka. Pirátka, jak je stará? Mladá právě, je mladá. No jak je stará? Já nevím, je jí přes 30, no, je mladší no, než... to už taky. No ne, tak se na to nejdřív podívejte. To jsou tyhle ty už nudný, řeknete, no. Jo? A co vy si dáte, když se chcete bavit jako zábavu? Jako zábavu? No. No takhle. A je. Jste malinko bez zábavy, co? Ne, já mám zábavy hodně. Jo. A největší legrace je, když se s mýma rodiči něco vám upadlo. No to je flaška s pitím. No. Když se s rodičema třeba bavím v politice, tak to je strašná legrace. S rodičema? No. A oni... My se tak jako špičkujeme pěkně. A oni to berou taky jako legraci? Já myslím, že jo. No, protože já myslím, že táta mě jako schválně provokuje. On tady sedí někde. Ne, já to měl třeba těžký trošku, protože maminka měla určitý požadavky na mě politický. No mě rodiče nemají vůbec žádný požadavky. No. A baví, podle mě, mýho tátu strašně baví mě provokovat. A já se jako dám, nechám se trošku jako vytočit. Ale pak si to tak jako, vždycky tak jako... No ne, ale počkejte, neříkejte, že tohle je vaše nejoblíbenější zábava. Je to docela častá zábava. Tohle je vaše častá zábava. Častá. Častá. Častá, no. No tak není to, tak je to hezký, že máte s rodičema takový roztomilej vztah, ale já myslel, jako když se chcete nějak pobavit, jak zavoláte jako rodiče. Jestli si zapnu... Tati, pojď se špičkovat. Nějaký divný, ne? Takhle, jestli, jako ptáte se mě na to, jestli si zapnu třeba televizi, abych ne, se zábava. Bavila. No, dobře. Tak já se bavím s tím, že chodím s kámošema třeba s kámošema, kámoškyma? S kámoškama a s kámošema třeba do hospody. Buďte korektní tak, v tomhle, jo. Do hospody, s holkama i s klukama. No, to je málo už dneska, no. Chcete říct s klukama, s holkama i s nebinárama. Nebináry nemám. Takže já chodím třeba s klukama. Třeba jsou, oni se to tady... Nemám, prostě vím. To nemusíte vědět, oni vám to nechtějí říct. Já to prostě vím. A oni vědí, že vy jste proti ním trošku, tak vám, vám to neříkal. No, no. Mě to několik binárů říkalo Vitovská. Počkejte, jo. Budete za chvíli na Twitteru a pěkně dostanete bídu, jo? A mě to je jedno, no tak já na Twitteru dostanu bídu, no. No ne, já mám... na Twitteru nejsem, já jsem s binárama. Já se bavím se svýma kámošima hodně často, s mým partnerem samozřejmě, s dětma. Pardon, to já taky s partnerem se bavím dost často. No. S partnerkou by asi, že jo. A jako bavíte se s partnerem, jako je to zábava? Je to zábava. Je? No tak to máte štěstí. To já mám taky. Já vím. Je to teda na můj úkor vesměs, ale to nevadí. Já jsem se s vaší paní potkala při focení jednoho kalendáře a bylo to docela zábavný. Že jste se s ním, no, ale to není zdaleka taková sranda s váma. A jako s vaším synem Jáchymem, to byla taky sranda v hospodě. No to jsou všechno mý příbuzný, no já je znám. Máme spolu fotku. No ale tak je pravda, že ve Sivanku je velká zábava, myslím jiná, než tak, když vyjde ven, no. To víte, doma nemá zábrany. A vy máte doma? No ani ne, no tak jsme takový otevřený, ale ne, já myslím tak, když si jdete s někým pokecat do hospody, nebo tak to jim, ale já myslím, jestli máte nějaký druh zábavy speciální třeba, nebo něco. Já si třeba dám PlayStation třeba. Tak to já si nedám, no. To si ne, já si dám fotbal teďko. To si taky oni nedám. Hrajou a pak jdu hrát já pořádně. Tak
takhle, jestli to myslíte takhle obecně, tak pro mě zábava je třeba číst knížky nebo se dívat na dobrý seriály třeba na Netflixu. Který třeba? Který seriál? La Casa de Papel. On je krásný. Teda kromě toho poslední série. Teď jsem se dodívala na Služebnici, Příběh služebnice, to se na HBO. Já vím, co je Služebnice. No. No. To je taková ta ženská utrápená tam. Mně stačí ten obrázek, jak je taková nasraná. Ne, no. Ona není... To není pro mě zábava, to je drama jako. Ta... No tak je to určitý druh zábavy. Pro já vím, ale to jdu do obchodu a tam je taky taková. Ne, Tak a je pravda, že poslední dobou je pro mě i zábava ten Twitter. 15. No. I to čištění díl a to. Já už to přesně nepamatuju. Máte 15. dobrou pastu máte? Máte jednu? Přísun žvejkaček jsme měli. A vy máte pastu na všechno jako stejnou? No to abych si na to koupil pastu jako. Jako speciálně na tohle natáčení? No. Tak to já jsem teda neměl, ale to jste teda... Že odevřete hubu a ta ženská nádhera, hele. To já jsem neměl. Vy jste jel normálně klasiku, jo. No tak dobře, tak jste se takhle ošplou, dá se říct poměrně. Tak jako nedbale, jako když jdete kamkoliv jinam. A... Teďko další věc, třeba kde tam máte port? No. Jste měli port, já myslím, že se to tak řešilo vždycky jako... Ne, myslím, to si scénu. Nepamatujete. A právě většinou jsme byli tak docela pod peřinou, tak se trvalo někam schovat jakoby pod tu peřinu, nebo ležel vedle nás na posteli. No dobře. No, ale vím, že jsme to jako často řešili, že to bylo jako často, šustí, že fakt právě, no. Že ten jako, port šustí, jako. Že to byl problém, jako, na no. který se dopředu nemyslelo a pak často... No a kde teda byl vlastně. Ten port? Myslím, že tak většinou vedle... Nemyslím, že to si jako... Vedle nás někde na posteli, jako, nebo schovaný pod peřinou. No, ale vedle vás, když byl, tady se pohnete, tak to šustí, to dělá hrozný kravál. No. Já nejsem zvukař. Já na to dneska myslím celý den, kde byl port. No, protože znáte ty zvukaře, cokoliv to tady máma, udělám takhle, oni prosím tě. Si představuju tam divoký scény. To je pravda. Jako, a teď, když jste nahý, tak kam to přišpendli? No, pamatuju si, že ten zvukař z nás trošku rost, protože ještě, že jo, vlastně, když člověk má takhle intimní scény, tak mluví celkem potichu. Jo, to já nevím, jo. No. Takže jak jako asi jak hlasitě? Takže třeba takhle vlastně. Takhle, a to je pohodlný, to je pěkný, jo. Když vlastně, no ten člověk je blízko, takže nemusí jakoby mluvit tolik nahlas. Ale na ten port příjemný. Je právě dál, takže ten zvukař to určitě musel mít těžký. Na tohle příjemný, že to já nevěděl, že se mluví takhle málo. A teďko se udělá teda zkouška. Co zkouška? Jako tam to rozbalíte všechno, jako... Nebo většinou jako... u zkoušky se tak jako šetříme. No šetříme. Tak no jako, že si řekneme tak technicky, tak já třeba dám ruku sem, ty sem, pohledíme se. No to si říkáte, no a režisér do toho řekne, ne, já to chci z druhé strany, nebo co? Přesně. No. Ano, a my teda OK, tak okay. To uděláme z druhé strany. Víš, oba dva takhle. No. Nepoužívejte furt ty zájmena, není to dobrý, jo. To má, když se v tom, tak to udělám, no. Protože ono to z toho dělá jako i konkrétní příběh potom. Jo. Ale počkejte, tak vy to samozřejmě je to režisér, no tak se mu to musí nějak vystříct. A teď to zkoušíte, to znamená, to jsou takový náznaky spíš jako nebo co? Jako takhle tě pohladím, nebo ji pohladíte? No tak třeba u pohlazení můžu asi i normálně pohladit přímo. No, mě se neptejte. No. Já jsem tady. Tak asi jako já třeba jsem takový stydlivej, takže vlastně. Já jsem taky stydlivej, no ale celkem. Takže třeba asi s pohlazením jsem jako neměl problém i při zkouškách, ale třeba jako líbání nebo tak to bylo takový, tak teď se budeme líbat. Teď bude, ano. Ano a potom vlastně až když se jede na ostro a jako je to i dobrý, že člověk si vlastně, že jo, ne. Co? Ne, tak no, řekněte jako, to, já jsem našponovaný. Ne, tak jako, je to, u toho herectví je to vždycky tak, že vlastně ta první dobrá vychází nejlíp, protože jako člověk do toho dává tu prvotní energii, tak myslím, že u tohohle to platí dvojnásob. No to je dobrá pro vás, ale ne pro režiséra často, že jo? No jasně. No a dělali jste to třeba víckrát? Jo. Tomáš Vinský, režisér, pracuje tak, že jsme často měli i třeba jako 10, 15, 20 prosím dětí. Prosím vás. Takže člověk... Jste museli být úplně ohlazený potom, jako ne? Stoukat, no. 10, 15 dětí? No. No to už je malinko jako galejnictví, ne? A mě to třeba vyhovuje. Já vím, že některým hercům to nevyhovuje. Třeba? Ale... I s líbáním. Jo. No. Ale ten scén... A mohli jste se napít mezi tím, nebo tak?
Mohli jsme se napít, ano, měli jsme to. Jako jestli od nás nechtěli, oni někdy chtějí, abyste nevypadli z té atmosféry a tak. A ptal jste se někdy, jste tam měl čtyři, čili vy jste se ráno podíval, s kterou to dneska je. A která byla taková nejlepší? Jako? Ne, to se nemůžete ptát takhle. Můžu? Teď vidíte, že se ptá. Proč bych se nemohl takhle ptát? Která byla nejlepší? Mě by to hrozně zajímalo. Oni byli čtyři a všechny byli Češky? Ano. Jo. No, no, a věkový rozvrstvení? Tak já nevím, 30 až 40. 30 až 40, ano. No tak s některou vám to šlo líp, ne? Se hrálo líp, no, tak ne? Samozřejmě s Hankou tím, že jsme spolu byli opravdu jako no, celou tak, dobu toho natáčení, tak to jsme bylo, se znali a už no, jsme věděli, bylo nejlepší, jako, co od sebe můžeme čekat. No, no. A co jste od ní čekal? No ne, když jste věděl, co od ní můžete čekat. Ne, tak já myslel jako vlastně spíš jako herecky, tak celkově, no, je, že jo, vlastně jo, jako člověk, že jo, to je taková, to je tak hrozně to herecký, úplně bizár, to je hrozně jako takový abstraktní. Jako chápejte, že... já se takhle ptám, protože já se neumím představit ani, že jo. Pro mě je to úplně jaksi 13. komnata. Jo? Ale podle mě je to stejný, jako když člověk hraje jakoukoliv jinou silnou emoci. No to mi jako neříkejte, vztek, ne, nebo tak, tak, no, tak jako... to ne, jako vztek hlídače někde na zahradě je něco jiného, než když je vztek tady při aktu třeba. To jste tam měl vztek jako přímo při tom aktu třeba? Jo, taky tam je taková scéna. Jo, tak to byste měl úplně to jako náročný. A, takový, a to už je taková, to už je taková temnější fáze toho filmu. Ano. Jo. Mě už nepřejte. Já už štěstí nescháním, to je hotový, ale tohle to proto mě zajímá. Tak to takovouhle roli málo kdo z herců má. A já myslím, že já právě jako vlastně v každém filmu jsou nějaký milostné scény, těch jsou. Je strašně moc. A vy je vyžerete a jdete do Národního. A vy to máte často, že jo? Co? Ty milostné scény. Je pravda, že často hrajou takový, jakože dalo by se říct milovníky, ale no, většinou jsou něčím třeba zvláštní, anebo úplně jako zlí třeba. Bezcharakterní. Bezcharakterní. No a to je jedno, a milovačku mají vždycky, ne? No, často. Jo. Jo, čili vy jste jako zlej v tom, že vy se s ní milujete, pak ji opustíte. A... třeba, jo. Nebo jí tak trochu jako... Ne, tak to ne, no. Já byl zloděj a takovýhle. Jako... ale zloděje taky hraju často. A to hlavně třeba právě v té filmové tvorbě, jako vlastně nejčastěji jsem hrál epizodní role v detektivkách a přesně jsem krat auto, nebo jsem někoho vraždil. No, nebo no a podívejte dneska. No. No, no ne, tady takovýhle sexuální vyrval. No ne, tak to vás hodí do milovníků, uvidíte. Uvidíme. Ne, ne, no určitě, no to diváci to ocení. To zvědavej. To já se na to sám budu muset podívat. To se podívejte určitě. A měl jste tam někdy problém, jakože vám to nešlo třeba nebo něco? Ta scéna. No, ta scéna, no ten, ta sexuální scéna, ta milostná no, scéna, no, ne, že jste neuměl text, ale ta milostná, jako, že se vám nedařilo. No, tak jako občas si člověk jako herec, jako občas je herec, připadá třeba trochu, ne, že to nebylo úplně ono, že nebyl úplně přirozený. Ne, to nemyslím, já myslel jako, že vyloženě se vám to nedařilo, jako, nebo že s tou partnerkou jste to museli ladit chvíli, nebo tak. Nebo umím si představit nějaký reklamace třeba, že říká, prosím tě, buď tak laskav, tohle už nedělej, jo? Nebo něco. A tak třeba, že to bylo třeba podle režiséra, málo vášnivý. No. Tak, to se stalo třeba. A vy jste přidal? A já jsem přidal. A ona taky přidala? A ona taky. Jo, a kdo vás vral od sebe potom? Řekne se stop a my jdeme od sebe. Jo. No, to je právě profesionální prostředí, no. A nebylo vám někdy smutno, když jste šel domů? To si já tak představuji, že tenhle říká, už jdeme domů. Jindy furt, kolik končíme, já mám, a to už je konec, jo? Ne. Pamatuju si, já jsem většinou byl rád, že už... No chápu, no. No že už. A neměl jste takový, a druhý den zase jste vstal těch 60, jo? No. 10 minut jenom? Ano. Jo? No. A nějak během týdne nějakou větší údržbu jste si udělal, nebo? Já nevím, tak normálně... No ne, holení a takový. Holení, přesně tak. A jo. Tak u toho filmu, že jo, tam člověk... No to je pravda. No, tam ho hlídají většinou v tomhle. To je pravda. Člověk se nemůže holit, jak chce. No to je pravda, že to tam vlastně... A já myslím, že jsem tam byl vlastně furt oholený. Takže to bylo... Vy ani nevíte, že jo, jak jste byl v tom kole. No, už se to natáčelo docela dávno vlastně. Ono to mělo premiéru nedávno, ale natáčelo se to... Já vím, ono se to dělalo dlouho, že jo.
No, ale uvidíte, já myslím, že to bude mít na vaši kariéru pozitivní vliv. Já doufám. To a to, že jste sem přišel, to vždycky. Sportovci jdou nahoru, herci taky. Tak jo, to je skvělý. Vy to máte často, že jo? Co? Ty milostní scény. Je pravda, že často hrajou takový, jakože dalo by se říct milovníky, ale většinou jsou něčím třeba zvláštní, anebo úplně jako zlý třeba. Bezcharakterní. Bezcharakterní. No a to je jedno, a milovačku mají vždycky, ne? No, často. Jo. Jo. Čili vy jste jako zlej v tom, že vy se s ní milujete, pak ji opustíte. A... Třeba, jo. Nebo jí tak trochu jako... No tak to ne, já byl zloděj a takovýhle. Jako... Ale zloděje taky hraju často. A to hlavně třeba právě v té filmové tvorbě, jako vlastně nejčastěji jsem hrál epizodní role v detektivkách a přesně jsem krat auto, nebo jsem někoho vraždil. No, nebo no a podívejte dneska. No. No, no ne, tady takovýhle sexuální virvál. No ne, tak to vás hodí do milovníků, uvidíte. Uvidíme. Ne, ne, no určitě, no to diváci to ocenějí. To zvědavej. To já se na to sám budu muset podívat. To se podívejte určitě. A měl jste tam někdy problém, jakože vám to nešlo třeba nebo něco? Ta scéna. No. No ta scéna, no ten, ta sexuální scéna, ta milostná scéna. Jasně. Ne, že jste neuměl text, ale ta milostná, jako, že se vám nedařilo. No tak jako občas si člověk jako herec, jako občas je herec, připadá třeba trochu, že to nebylo úplně ono, že nebyl úplně přirozený. Ne, to nemyslím, já myslel jako, že vyloženě se vám to nedařilo, jako, nebo že s tou partnerkou jste to museli ladit chvíli, nebo tak. Nebo umím si představit nějaký reklamace třeba, že říká, prosím tě, buď tak laskav, tohle už nedělej, jo? Nebo něco. A tak třeba, že to bylo třeba podle režiséra, málo vášnivý. No. Tak, to se stalo třeba. A vy jste přidal? A já jsem přidal. A ona taky přidala? A ona taky. Jo, a kdo vás vral od sebe potom? Řekne se stop a my jdeme od sebe. Jo. No, to je právě profesionální prostředí, no. A nebylo vám někdy smutno, když jste šel domů? To si já tak představuji, že tenhle říká, už jdeme domů. Jindy furt, kolik končíme, já mám, a to už je konec, jo? Ne. Pamatuju si, já jsem většinou byl rád, že už... No chápu, no. No že už. A neměl jste takový, a druhý den zase jste vstal těch 60, jo? No. 10 minut jenom? Ano. Jo? No. A nějak během týdne nějakou větší údržbu jste si udělal, nebo? Já nevím, tak normálně... No ne, holení a takový. Holení, přesně tak. A jo. Tak u toho filmu, že jo, tam člověk... No to je pravda. No, tam ho hlídají většinou v tomhle. To je pravda. Člověk se nemůže holit, jak chce. No to je pravda, že to tam vlastně... A já myslím, že jsem tam byl vlastně furt oholený. Takže to bylo... Vy ani nevíte, že jo, jak jste byl v tom kole. No, už se to natáčelo docela dávno vlastně. Ono to mělo premiéru nedávno, ale natáčelo se to... Já vím, ono se to dělalo dlouho, že jo. No. No, ale uvidíte, já myslím, že to bude mít na vaši kariéru pozitivní vliv. Já doufám. To a to, že jste sem přišel, to vždycky. Sportovci jdou nahoru, herci taky. Tak jo, to je skvělý. Což se jako povedlo, líbilo se tam. A no, ale, no a teď mě zajímá to ráno před soutěží. Ráno před soutěží, no tak klasicky ráno stanete, že jo. Kolik? Tak záleží, jaký den, že jo. No já myslím, když je to soutěž. No. Soutěži, tak tam už v 6 musí být na snídani. V 6 na snídani. Takže tam jsem třeba měl 5 budíček, tam jako málo bylo odpočinku. No to je asi o hodinu 10 dřív. Jste dobrý. Sprcha, tady to umyju se, že jo, připravím se, jdu na snídani. No připravím se, to znamená co jako? No tak člověk si vyčistí zuby, že jo, udělá si vlasy, že jo. Krémujete se nějak nebo něco? Tak normální obyč krém, nebo obyč mám od svého sponzora kvalitní. Já bych si dal nějaký anti-aging už. Ale tak on se o mě stará sponzor, takže já už jako byl ošetřený. Jo, on se o vás stará sponzor. Přesně tak. Na jak jako, že oni vás přijdou ošetřit? Tak já tam chodím vždycky na ty procedury, nebo mi dávají ty jejich produkty. Vám dávají masku třeba? Ne, zase ty masky já o tom uvažuju teď. Ale tak není to špatný. Prý si to chlapi už dávají. Jo, dáváš se, to je pravda, no, ale zase takhle jako zděnčili, jako fakt nejsem. Ale jako, myslím si, že každý člověk by měl, nebo každý chlap by se o se měl starat. No to určitě, no a mě zajímá ještě to, tak to jste takhle vstál, tak jste se jako ošplouch normálně. Tak. No, ošplouchnu se, že jo, a připravím se, čistím si zuby, nageluju se, udělám si vlasy, oblíknu se, no a jdu na snídaní, no a pak už... Nageluje pak, se aspoň, jo. Tak musí člověk vypadat, tak víte co, tam je strašně moc lidí, všichni vás pozorujou, točí vás, fotí, tak přece nebudu, ne, kdyby mě odjízla kráva, že jo. Pak nějaké rozcvičení nebo přehlídka nebo co se děje? My jsme tam měli různě rozdělený, třeba jsme cestovali různě po tom Bali, takže třeba jsme jeli nějaký ostrov, tam se nafotil pro toho sponzora nějaký plavky. Focení vám nevadí?
Nevadím, já jsem si na to zvyknul, no. Ale je zajímavý, že já jsem dřív byl strašně stydlivý. Takže je pěkný, že jsem si prošel nějakou cestou, všechno to odboural a šel jsem s tím pryč, to je jakoby, že už to tam nebylo. A já se vás nesedím říct tomu fotografovi a jde do hajzlu už, protože to hrozně leze na nervy. Ale tak člověk se musí měřit, to si neřekne, tak víte co? Ne, já vím, no, ale tak vám to nevadí, tak je to součást taky tak toho je to oboru. Součást toho, člověk na to a uděláte mu i pózu, jakou chce a tak, že jo? No, tak většinou... Máte nějaký rovnou, co nabídnete, jako? A jo, ale tak zase, když... Já mám tuhle akorát. A to je dobrá, taková vážná, že jo? No, to dělají do všech časáků, no, teda dělali. Ale kdybych tě po mně nějakou, co se mně líbí, tak mu to zase řeknu. Třeba jo. Byli tam kluci, kteří se fotili jako divně a to jsem řekl. Divně je co? No, že to bylo až moc jakoby, takový... Prostě až jako na kluky, jakože domára kluky. Ale by to až přehnaný. No, to je soutěž krásně, oni se strkají prsty do pusty. Říkám, co to je, tak se můžou fotit. Říkám, to ne, to dělat nebudu. No to je jako Instagram. Ale já jako... proti těmi lidmi jako nic dáma, to je v pohodě. Ale měli bys tam fotit takový to muž. Tak a on si dal jako prsty do pusy, jo? No. Přesně takhle. Ten z Kambodže. No. A teď... U mě to vypadá, že mi bolí v hubě něco, ale já se to naskouším taky. A to není dobrý, to nedělejte, mě se to nelíbí teda. Nelíbí, mě taky. Ani lidem by se to nelíbilo. To jako svůdný nebo co? Já nevím, já to nepochápu, já to nechám, že se to nelíbí. Ne. Já si myslím, že ani lidem, ale ne. Tam v té zemi... A nebo že si hryzal nechty, no. To je možný. Ale oni to mají jinak nastavený, jakoby no, to Thajsko, Malajzie nebo a tady ty... Aha, země. Jo, ty lázíš. No, já tam pak ještě cestal po tom Bali, já jsem byl vlastně Malajzie v Thajsku a tam jsou trošku na to koukom jinak, no. No, a takže bylo tohle focení, no a pak bylo nějaký předvádění třeba toho samozřejmě, těla? Pak tam bylo, samozřejmě takhle různě jsme cestovali, rozhovory jsme jeli v angličtině, tady ty věci, a pak jsme cvičili tu choreografii na finále a finále vlastně tam předvádíte už plavky, nějaký kaže oblečení. Jako oblečení, promenáda taková. Přesně tak. Jo. Pak u ženských to zakázali. Fakt? No, no, tak oni to zase pak povolili, ale u ženských udělali, že tu promenádu zakázali a že tam budou nějak ukazovat, jak jsou chytrý místo toho. No, víte, jak to dneska je s tím. No, že budou násobit, týma. Nebo co. Ale 9, 3x3 je 9. On to není výhra nikdy. No, to je jedno. Tak to byste neměli, byste měli ještě tuhle tu starou prasárničku, jenom tělo. Jako. Ale tak samozřejmě, když člověk to má, ať to tam ukáže, že jo, tak no, hodnotí se to. A chtěli něco, abyste předvedli s tím tělem? Ne, tam vlastně přivádíte v těch plavkách ten kostým, takže oni už věděli během toho týdne i jak tam s nima cestujete, jak to tělo, jak vypadáte na těch fotkách, děláte tam rozhovor s těma médií a takhle. Ne, ale myslím, že jsi chtěli nějaký cvik, nebo to jste si... To jsem měl v Česku na soutěži, tam jsem měl volnou disciplínu. Volnou disciplínu, no. A to si připravíte volnou sestavu, jo? Tam jsem připravil volnou sestavu, já nevím, jestli tady máte připravený. Já jsem tak já říkal, nevím, jestli to mají. Jestli ty režie to má, protože jsme říkali, že by se tam mohli ukázat. No, tak uvidíme, jestli to mají. No, zatím nevím, ale že mají vědět televizí, ale já s ní můžu vědět sám, ale nevím, jestli to mají, uvidíme. Nevím, jestli to připravili a jsou připravený. No. To je vlastně po tom vítězství, česně. To je po tom, co jste vyhrál. Tady vypadáte dobře. Děkuji. Ale mám tam ještě vlastně video tady z Česka z té volné disciplíny. No tak přejte to. No. Přejte to. Ježíš, přejte to. To jsem taky já. To jsou ty dva kluci. To jsou ty dva, co jdou do práce. Jo. No. Tady jste dělal s nějakou jo, opičku. To jsme fotili s opičákem selfie, no. Tady ale vypadáte hůř než takhle. Tak ne každý den se povede. Ale to může být opičku. Ale taky, jaký tam je vlhko a vedro, víte co? Já vím, to, ne, taky... ne, to buďte rád, že vypadáte tak. Tady je to trošku horší, a další. Další. Konec. Nevadí. Každopádně na sítích to je. Si to budu spouštět já chci. Tak. No, takže už jsme to skončili. Ne, ta sestava mě zajímala, sestava. Jestli jste si to... Já jsem chtěl něco ukázat lidem, co každý den nevidí. A co je... A byla to vlastně taková silová akrobace s vlastním tělem. Takže já jsem tam vlastně měl jakoby lavičku na cvičení, kde jsem byl zavěšený vlastně fakt jenom jsem se držel ramenama. Aha. A celé tělo jde dolů, nahoru, takový schody, to jsou ještě udělaný. Že to já někdy dělám, když se protahuju. Tak... Já jsem to si myslel, že to určitě děláte. A potom ke konci jsem tam vlastně měl dvě bedny, na těch jsem dělal jakoby stojku, šel jsem dolů. A říkám, uděláme teď takový to wow, tak jsem se na to postavil a roztáhl jsem se jakoby do provazu jako český Van Damme. Jste se roztáhl do provazu? No tak já ještě jako hraju hokej, takže ten provaz jako se uměl, říkám, tak to využiju do toho. Vy jste vlastně brankář, že jo? Přesně tak. No ty dělají provazy často, no. No, je to, no ne každý to umí, ale to říkají roštěp nebo jak to? Provaz roštěp, no, roztěp. To je malý rozdíl. Já mám, mě to někdy bolí, když to vidím jenom.
To bolí hodně lidí, když to vidí, ale já jsem to trénoval od mala, takže já s tím jako... Tak problém. S tím nemáte problém. Mm, no a... Ale bolí to, jako, když to trénujete a musíte... Mně se to stane někdy nechtě, jako. No. A pak mě musí teda zvednout a odmíst někam. Jako je to znám, bolí pak ty třísla. A když no, udělám reštěp, tak se z něj nedostanu. Nikdy třeba v tom jsem 10 minut, zpátky, 10 minut v tom třeba nikdy jsem, abych jako to bylo dobrý. Já to mám všechno vydřený a to si myslím, že nejlepší, to nezmizí, že jo? No, tak to jako zmizí, když no, jako to, přestanete no, na sobě pracovat. Trošku to zmizí, no. No, pak tam přibudou jiné věci potom tady. No. Ale tak doufám, že se mi to týká nebude. Já no, tak teď příští rok určitě ne, to až na přes rok, ale... No tak vy tam pojedete znova, protože budete předávat tomu novému, nebo teda... Přesně na další ročník budu předávat vlastně tomu dalšímu. A vy už nebudete soutěžit, nebo co? Já už nemůžu, už jsem vyhrál, co se dalo. Když to takhle řeknu. Že jste vyřazený? To ne, tak každý člověk vlastně cestnou ročníku, tak může soutěžit pouze jenom jednou. Jo, takže já jsem takže byl tady v Česku prostě, a pak jsem měl tu světovou. Takže vy jste nejhezčí 2022. No, už jako víc nepotřebná co. A ne? Nějaký setkání nejhezčích nechystáte, nebo? Nechystáme, jako asi ne, ale je nebozval... možný, že se někde sejdeme třeba někde. Ne, jestli se vám nebozval loňský nejhezčí, předloňský. To ne, ale třeba se někde uvidíme, už s někým, no, uvidíme, jak to dopadne. Tam v té Indonésii to prožívají úplně jinak, tam vás uctívají. Já vím, no. Tam jako to, co žívají ty celebrity tady, říkám, to je úplně prd, tam přijedete a tam o vás všichni ví. Já tam šel třeba na sopku, že jo. A lidi už na vás zvou z dálky, ale man of the year, fotky, tady ty, že jo, už to jede. Já tak už, oni mají i takový vztah k bílým, že jo, že na ně koukají. To je pravda, no, oni na to koukají. Bůle. Jo. Já jsem totiž Indonézan trošku. Jo, byl jste na Bali? Já jsem byl v té soutěži a nikdy jsem se neprobojoval jako dál. Tak příští rok to napravíme, když tak vás no, ale sebou. Tak tam už to a ještě, když jste takhle jako to a ještě na to máte papíry, že jste nejhezčí, tak tam jste fakt nejhezčí, jako bez diskuze. Jako já myslím, že ty lidi tam jsou strašně hodný, milí, fakt se pro vás rozdají, to úplně něco jiného. Prochody jste hezký, no. Ke mně jsou takový normální. Jako. Ke všem se tam chovají slušně, nebo aspoň no. Kem se tam takhle všichni chovali, no.